Poslední tragická nehoda z předběžné statistiky, při které zemřel člověk, se odehrála 2. listopadu u Přeštic. Řidič osobního vozu vyjel do protisměru a srazil se s náklaďákem. Nehodu nepřežil. Na tomto případu se jasně ukázaly příčiny smrtelných nehod v loňském roce. 3 příčiny. Nedodržení bezpečné vzdálenosti, hlavně rychlost jízdy a nejdůležitější příčina nerespektování jakýkoliv předpisů, to znamená plná čára, větí do protisměru, nesprávné předjíždění. Největší problém je nesprávné předjíždění, to znamená, že řidiči strašně riskují v poslední době, to znamená, měli by respektovat striktně plnou čáru a dvojitou plnou čáru a prostě to není respektováno. Takže větí do protisměru a v podstatě předjíždění. I přesto, že se v loni stalo o 300 dopravních nehod méně než v roce 2019, následky byly fatálnější. V uplynulém roce jsme za období od ledna do listopadu na území Plzeňského kraje evidovali celkem 3437 dopravních nehod, při kterých bylo 31 osob usmrceno. Z tohoto celkového počtu dopravních nehod se jich 267 stalo pod vlivem alkoholu. To je o 30 méně než předloni. Poslední smrtelná nehoda z loňského prosince, kdy na Slovanech kamion přejel seniorku při přecházení přes silnici, se do předběžné policejní statistiky ještě nedostala. Co se týká počtu dopravních nehod v jednom dni, nejhorší bylo pondělí 21. prosince. To se v rámci Plzeňského kraje stalo 19 dopravních nehod. Podle mého názoru shoda okolností, prostě nesprávný den na nesprávném místě, ale vrátil jsem se zpátky. Řidiči prostě se naučili riskovat, to znamená, nedodrží jakékoliv předpisy a prostě jsou bezohlední. Miroslav Sedláček, televize ZAK. Prvním miminkem letošního roku nejen Plzeňského kraje, ale i celého Česka je Viktorie, která přišla na svět minutu po půlnoci ve fakultní nemocnici v Plzni. Prvními novorozenci letošního roku v nemocnicích Plzeňského kraje jsou kluci a nechali na sebe čekat až do novoročního večera. Nejprve se v Klatovské nemocnici narodil Patrik a později v Domažlické nemocnici Michal. Všechny děti jsou v pořádku a mají se čile k světu. Posprejovat kontejner, nástěnku i odpadkový koš se rozhodl neznámý vandal v Dobřanech. Svým výtvorem v podobě černých nápisů způsobil městu škodu do 10 000 korun a dopustil se tak přečinu. Po pachateli dobřanští policisté pátrají a o pomoc prosí i veřejnost, která by mohla pomoci při objasnění sprejerství ve městě. Minimálně 3 zničené fotopasti eviduje správa Národního parku Šumava. Turisté po nich hází i kameny. Fotopasti přitom poskytují cenné informace o pohybu zvířat i toho, jak žijí. Díky nim se například podařilo prokázat, že se mezi Českem a Bavorskem pohybují 2 vlčí smečky. Nyní hrozí, že správa některé oblasti už nebude moci sledovat. 950 milionů. Takový je přibližný propad v příjmech města Plzně oproti očekávání. Na vině je koronavirová krize. Pokud by pokračovala ve stejném rozsahu jako v loni, musela by Plzeň sáhnout i na místa v městských organizacích. Zatím to ale neplánuje. Pokud nemáte příjmy, tak musíte zkracovat výdaje. A samozřejmě na ty výdaje jsou vázány i z té provozní činnosti a personální zajištění. Pak by tomu možná museli sáhnout, ale v dnešním okamžiku to neplánujeme. Rozdíl mezi příjmy a výdaji na rok 2021 dělá 1,9 miliardy korun. Ty město pokryje z fondů rozvoje rezerv a fondů pro kofinancování dotovaných projektů. Z tohoto pohledu je tedy rozpočet vyrovnaný. Plzeň ale původně počítala s většími prostředky. Ten propad je okolo 950 milionů, které jsme právě museli sanovat. Jednak posunutím některých investičních akcí, jednak jsme museli lehce upravit provozní výdaje jednotlivých správců a příspěvkových organizací a samozřejmě něco jsme měli schováno právě v přebytku a ve fondech. Mezi projekty, které musí počkat na lepší časy, patří také dům se zvláštním režimem, který měl vyrůst ve Chvojkových Lomech a další stavby. Stravovací systém pro seniory v Kotíkovské ulici, areál pro nestýšící v Krašovské ulici. Finanční situace je taková, jaká je. Chceme se věnovat spíš drobnějším projektům, opravám a podobně. S tím, že taková nejzásadnější investice, která nás čeká, je oprava tramvajové trati na Bolevec od Studentské vlastně na Konečnou jedničky. Trať z roku 1990 je už opotřebovaná a potřebuje obměnit. Dál ale pokračují velké dopravní stavby, které město spolufinancuje. Silnice 1/27,
Přemošenský rybník Orlík, spolufinancujeme samozřejmě je tu východní okruh 1/20, to kolem Boleváku, který by měl být dokončen do pololetí, a jsme samozřejmě spoluinvestor s Plzeňským krajem západního okruhu, který samozřejmě bude v příštím roce pokračovat. Stejně tak běží i další projekty. Což je technologický park Tech Tower neboli Dronet, který je celkově 742 milionů, v příštím roce je to okolo 400 milionů. Pak je to výstavba bytových domů Zátiší, která je celkově 425 milionů, příští rok je okolo 150 milionů plánováno. A pokračuje i výstavba kanalizace v Koterově nebo víceúčelové haly v Krašovské ulici. Z Plzně Michaela Adámková, Televize ZAK. Místo nehody, kde 1. května zcela zbytečně vyhasl život talentovaného mladíka, zdobí kříž jako varování pro další řidiče. Ve středu začal okresní soud pro Plzeň Sever rozplétat, co se tady stalo. Jednání přihlíželi i zdecení rodiče teprve 20-letého syna. Vinu dávají řidiči kamionu. Tam došlo k hrubému porušení jeho vlastně povinnosti, že on byl řidič z povolání, on se měl plně věnovat řízení vozidla. Vozidlo bylo vybaveno asistentem hlídání jízdních pruhů, to on měl vypnutý. Díky tomu se dostal při nevěnování se pozornosti řízení, tak se dostal za krajnici, lek se, a dřív než se podíval před sebe, tak strhnul volant doleva. Tím dostal smyk a šel do protisměru, kde srazil našeho malýho. Čím spáchal přečin usmrcení z nedbalosti podle paragrafu 143 odstavec 1-2. 20-letý Roman Mády byl českým mistrem ploché dráhy, na to už ale nikdy nevyjede. Výčet zranění, kterému kamion způsobil, trval několik minut. Roztržený jater v oblasti levého jaterního laloku, mnohočetné rozmoždění sleziny, zlomení pánve v levé polovině, a to v místě křížko kyčelního spojení vlevo. Konec standardního normálního života. Všechno se úplně otočilo. Perfektní syn. Vlastně pro mě je pořád, že jo. Dokázal to hodně za svůj krátký život. Státní zástupkyně navrhovala, aby soud Josefa Cajka potrestal 2 roky s podmínkou na 3 roky. Zároveň, aby mu alespoň na 1 rok zakázal řízení motorových vozidel. A odsuzuje se podle paragrafu 143 odstavec 2 trestního zákoníku k trestu odnětí svobody v trvání 2 roku a zkušební dobu v trvání 3 roku. Josef Cajko tak nepřišel o řidičák a může dál jezdit s kamionem. Státní zástupkyně si nechala lhůtu na rozmyšlení, jestli se odvolá nebo ne. Rozsudek zatím není platný. Rodiče Romana Mádyho hodnotí trest jako velmi mírný. Já vím, jak to tady v tom našem státě je, a nedbalostní trestní činy se hodnotí strašně nízko. Miroslav Sedláček, Televize ZAK. Nelegální skládka odpadu vznikla hned za viaduktem na výjezdu z Kozolub na Myslinku. Její původce si nedal ani tu práci, aby zajel dál, kde by odpad nebylo vidět. Na skládku jsme přišli tak, že vlastně občani mi posílali SMSky a potom vlastně ve všední den i my volali. My jsme reagovali tak, že jsme okamžitě nahlásili černou skládku na policii a zároveň jsme to tam zveřejnili na našich webových stránkách a na Facebooku, kde se hlásili další občani, kteří viděli nějaké informace, jako kdy třeba ta skládka tam byla poprvé viděna a podobně. Podle ohlasů na sociální síti někdo skládku založil ve středu 30. prosince, a to dopoledne. 30.12. jsme jeli ráno do Nýřan a nic tam nebylo. Okolo 12. už tam byl bordel. Pondělí jsme přijali oznámení o založení černé skládky za obcí Kozolupy. Veškeré okolnosti tohoto případu jsou nyní předmětem dalšího šetření. V úterý už ale bylo všechno jinak. Skládku jsme tam nenašli. Starostka, která za námi přijela, byla velmi překvapená a snažila se zjistit, zda ji neuklidili pracovníci obecního úřadu. To se nepotvrdilo. Já to právě přikládám tomu, že těch informací, které se právě na Facebooku objevily, zároveň teda policie vypátrala na základě nějakých nalezených věcí, zřejmě původce té skládky, a pod hrozbou té velké pokuty, která hrozila tomu pachateli, tak se asi pachatel nějakým způsobem rozhodl tu skládku odstranit. Tady se ukazuje, jak velkou sílu mají sociální sítě a hlavně strach z vysoké pokuty. V tomto případě 50 tisíc korun. Policisté totiž našli v odpadu dobíjecí tiket, kde bylo i číslo mobilu, na který zavolali, a to zřejmě zabralo. Miroslav Sedláček, Televize ZAK.